Pane starosto, v nedávné době proběhlo další kolo elektronické aukce plynu. Můžete divákům podat k této aukci nějaké informace? Ano, proběhlo další kolo elektronické aukce na plyn v objektech patřících městu a v příspěvkových ordinacích zřizovaných městem. A v této elektronické aukci došlo k úspoře 20%. Takže každému je jasné, že takhle vysoká úspora je velmi výhodná a doporučoval bych a navrhoval bych i občanům, aby se i přihlásili do dalších kol, které budou organizovány. A kontaktním místem je Městská realitní kancelář sídlící v kasárnách 1. máje. Pane starosto, v neděli 4. května začíná opět festival Antonína Dvořáka v našem městě. Ano, je tomu tak, v neděli 4.5. bude zahajovací koncert. Celý festival začne vlastně už v 17:30, kdy budou položeny květiny k soše Antonína Dvořáka, umístěné před divadlem Antonína Dvořáka, a v 6 hodin začne hlavní zahajovací koncert, kde vystoupí hlavním tahákem je Gabriela Beňačková, světová operní pěvkyně, která nahradila bohužel nemocného světového pěvce Tomase Hemsna. A ještě samozřejmě nesmím zapomenout připomenout, že po zahajovacím koncertu bude následovat raut, který bude otevřen pro všechny účastníky zahajovacího koncertu.